Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady opět bitvu u Kurska. Takže se dneska podíváme už na 24. misi. Rád bych řekl, že se podíváme i na historickou referenci, ale bohužel všichni asi víte, co sledujete tady ty bitvy u Kurska, že už se tam neobjevuje, což je veliká škoda. No ale jelikož dneska to bude 24. mise, tak to znamená, že zítra budou zase nějaký ty velké odměny, a to pro všechny, který do té doby splní všechny mise. To znamená, zítra 25. mise, jasný, kdo splní 25. misi a bude jich mít splněno 25 dohromady, tak dostane veliký odměny. A zároveň se nám blíží konečně T-34SK, což si myslím, že je taky super. No ale my už se pojďme podívat na tu misi, ať víme, co budeme dneska plnit a ať si podle toho můžeme vybrat nějaký tank, kterým to právě budeme plnit. 28. července, mise pro dnešek. Severní směr, buďte ve vítězné bitvě mezi nejlepšími 5 hráči svého týmu podle způsobeného poškození. A nebo jižní směr, buďte ve vítězné bitvě mezi nejlepšími 7 hráči svého týmu podle způsobeného poškození. No tak to je hodně lehký, stačí nám jedna takováhle bitva. No a v tom případě, já si asi vezmu na dnešek KV5, protože dostat se mezi 5 nejlepších na poškození s KV5, pokud pojedu mezi osmičkama, tak to bude hodně jednoduchý. Odměnou za tuhletu misi je 50 000 kreditů, což je hodně pěkný a zrovna se mi to hodí, protože jsem začal hrát ty hodnocené bitvy a prodělává mi to strašně moc kreditů, takže každý kredity se mi hodí. No a tady tohle opravdu můžeme vidět, že teďka už máme 23 misí, s touhletou, když ji splníme, budeme mít 24, no a zítra nás čeká 25. Což jsou velké odměny, pokud se nepletu. No, uvidíme zítra. Teď už se ale pojďme vrátit zpátky do garáže. KV5, jako vždycky, už mám připravenou, takže můžeme vyrazit do boje. Jdeme na to! Tak, mise je splněna. Podařilo se mi to splnit s KV5 až teda na druhý pokus, protože ta první bitva, no, to se mi vůbec nepovedla. Jak vidíte, tentokrát to byla docela povedená bitva, i když celou dobu po mně střílelo dělostřelectvo. No, znáte to, když jedete nějakým těžkým tankem, tak dělostřelectva dělají prostě, co můžou. Byla to docela povedená bitva, ale hlavně 24. mise je splněna a to je důležitý. Znamená to, že pro dnešek máme teda splněno a zítra nás čeká 25. mise neboli další odměny. Na což se už teď těším a jsem zvědav, jaký tam tentokrát budou. No ale každopádně dostáváme se pomalu na závěr tohoto videa. Napište mi taky do komentářů, jestli se vám už tuhle misi podařilo splnit a jestli se vám třeba podařilo ji splnit jednou bitvou. Mně bohužel tentokrát ne. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, no pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet třeba mezi svými kamarády, nebo můžete i na Facebooku. Napište nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si je všechny pročtu. Pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!